Děkuji, že jsem si tuhle písničku, kterou mám pořád hodně, aby jsem si mohl zaspívat tady před vámi v této verzi. Děkuji vám moc za to, s tím poděkováním možná přijměte, prosím, ode mě takový malý dárek. Já vím, že znáte moji tvorbu, ale to, co uslyšíte, myslím, že jste tady v sále ještě nikdo neslyšeli, tak se připravte. Není to žádné velké umělecké dílo, ale má to pořád určitou úroveň, jako nebojte se. Já jsem totiž napsal písničku a díky této písničce jsem zjistil dneska, jak k sobě ta čeština a slovenština, já jsem to věděl vždycky, máme blízko. Já jsem totiž napsal píseň Dialog dvou, a to Čecha a Slovenky, kteří stojí, on stojí před dveřmi, ona je za dveřmi a rozmlouvají spolu. Čech mluví a zpívá česky, to budu zpívat já, a Slovenka odpovídá a zpívá slovensky, to budu teď zpívat já. A tam během toho, jak se to jeden verš jsem zjistil, jak se prostě ty jazyky rýmují. Můžou namluvit, co chtějí, ať si povídají, co chtějí, já o tom něco vím. Čeština a slovenčina se rýmují, tak si posudíte dialog, pozor na to, bude to milostné, erotické, namívané to bude, o to víte. On má určitý záměr a ona tež něco v jeho životě, tak... U téhle písničky ještě jeden zajímavý takový malý postřeh, nechci vás zdržovat moc, ale já jsem tu píseň napsal s kytarou, krátká píseň s kytarou a Robert, když jsem ho poprosil, aby mi ji zahrál, aby mě doprovodil s klavírem, tak jsem si během toho jeho hraní všiml, že děcka platí takové pravidlo, muzikantské pravidlo, nevím, jestli jste ho znali, ale teď už to vím, když Poláka posadíš za klavír, ať hraje, co hraje, vždycky je tam Chopin. Ale to není znak Viktorie jako vítězství, ale jako dvojku, že mám to tady zahrát, myslíš? Protože když je nějaká píseň trošku úspěšná, tak člověk má tendenci napsat jako pokračování, tak se napsat dvojku. To písničky a to tak, že Slovák rozmlouvá s Češkou. Teďka dobře vám řeknu jednu věc. Poslouchejte tu píseň, ale nelekejte se, zamyslete se, fakt to vypadá na první pohled, že to je divné, ale když si pak to rozebereš, tak řekneš, má ten Jarek pravdu, má pravdu. Otváraj, moja milá,
No dobře, tak pojď.